원리도 컸습니다. 매번 업. 매번 업. 업. 매번 업. 이러면 피자하면 업. 이때 중요해. 티켓. 내가 미들 미들. 이 뭐냐? 없어, 없어. 너 나 삐치기. 너 미쳐야 될 거네, 미쳐. 미쳐. 어서, 어서. 업! 이 뭐냐? 업! 이 뭐냐? 내 바지 좀 세워봐. 이 뭐냐? 누가 쓰러나? 없어. 이 뭐냐? 옷은 이한데요. 왜 와? 업! 이보냐! 벨이 작도로, 여기서 새로 포스터링이. 이보냐! 벨이! 세나! 옵쌔! 누가 쓰러나? 옵쌔! 이보르냐, 그러면 보선이 이보르냐, 스키베리 사크로 이렘 업, 어드라서 마스기가 이보르냐 스파트키 이렘 업, 업, 업 이보르냐 드루가 스트라나 지프라메, 업 이보르냐 업, 업 Skvělé, výtečný zákrok. Hop, pojď. Výtečně. Teď zase, jo, po zemi. Hop, hop, hop. Výborně. Jedem. Výborně. Hop, teď. Výborně. Výborně, nahoru, hop. Výborně, nahoru. A nevadí, nevadí, pojď. Výborně, hop. Výborně, poslední, hop. Výtečně, hop. Jedem. Výborně. Nahoru. Hop, hop. Pracujem. Hop. Nevadí. Pojď, pojď. Hop. Výborně. Ještě dva, vydrž, vydrž. Hop. Hop. Výtečně. Poslední. Hop. Výborně. Hop. Výtečně. Do postavení. Hop. Výborně. Do postavení. Hop. Výborně. Hop. Skvělé. Hop. Zelená. Hop. Jedem, jedem. Červená, hop. Dobře. Teď začínáme, jo. Zelená, hop. Jedem. Dobře. Po červená, hop. Dobře. Po jedem, hop. Zelená, hop. Výborně. Jedem, červená, hop. Dobře. Jedem, hop. Červená, hop. Teď. Dobře. Hop. Závěrečná, zelená, hop. Prudka, hop. Výborně. A jedem. Výborně. Červená, hop. Skvěle, hop. Zelená, hop. Nevadí, pojď, červená. Vydrž, vydrž, hop. Výborně, zelená, hop. Výborně, červená, hop. Nevadí, dobře, ale.